Dobrý den. Mám kusík plný materiálu, který jsem dostal. Ale to jo? No, a co má být? Co má být? No to vás kompromituje jako nic. Hele. To nejsem já. No právě, že to nejste vy. Tomu nerozumím. No já tomu taky nerozumím, ale jestli nechcete, abych to dal Bisce, tak koukejte volat. Nebo to dám rovnou Havlovi. Jiří, volá vás pan Štern. Rozumím, už jdu. Já ani nevím, proč zrovna vy dvě jste mě museli zrovna teďka všecko to, co já jsem vám... Schání vás pan Štern? Jo. Z televize. Už jdu. A jak vypadá jednání ve sněmovně, na to se zeptáme našeho zpravodajce Jiřího. Dobrý večer, Jiří. Tak co je nového ve sněmovně? Dobrý večer, Jiří. Slyšíme se? Jiří, slyšíte nás ve sněmovně? Co tam dělají ty krávy? Když říkali, že se v půl připojej. Pojď sem. To jsi viděl tady to na té kameře? Tady, hele. Se nám sem vysral pták, nebo co? No. Ty vole, já mám hlad. Neboj, to se odstřihne. Dobrý den. Dobrý den. Ano. Pavlík Julenský půjde domů. Počkejte si moment, on hned přijde. Ahoj! Už letím! Pavlíku. Co je, mami? Co jsi dělal? Kdy? Co jsi jedl, nebo co jsi pil? Kdy? Dneska. Dneska byl hodnej, tak dostal obrázek. Hele. Autíčko. A co bylo jinak dneska ve školce? Celkem nic. Gubernář se pral a tak nesměl na hřišti. A co bylo k obědu? Maso, brambory, moc dobrý. Tak pekelný, jak vypadá. To přece ani normální. Nevypadá dobře. Vidím taky. A třeba ještě rozespalej. Dokdy jsi spinkal, Pavlíku? Do 2, jako vždycky. A měl jsi polštářek? Měl toho mazlíčka od mámy. Určitě si nemyslí, že se může někdo takhle přeležet. Ale no, nemyslím. Pokud takhle vypadá, tak se snažím najít příčinu. Můžeme plavat dneska, tati? Dneska ne. Vypustili bazén, víš? Ty se za něj dokonce stydíš, bože můj. Ale já se za něj vůbec nestydím. Ale kdyby se mu to v té vodě mohlo ještě zhoršit, ne? Nic se nemůže zhoršit. Vypadá na 60.
Prosím tě, přines nějaký jeho starší fotky. Ale je to v pořádku. Teda, není to v pořádku, ale je to Pavlík. I když je na těch fotkách vypadá podstatně mladší. Ale mě napadá, jste nám ho třeba nevyměnili. Ne, nevyměnili. To vím od začátku. Ty hlavní rysy mu zůstaly zachovaný. Ale vypadá teda pekelně. Tak na 60. Synče. No, ale jako chlap ve středních letech, to teda určitě. Na druhou stranu, víš, jak dospívají děti. Dlouhou dobu nic a pak za pár dní dělají obrovský skok. Prosím tě, co to kecáš, teď je to hotový dědek. To může být nějaká infekce třeba, nebo něco, ale že ty učitelky dělaly, jako by se nechumelilo. Víš proč? Protože jim stárnou před očima. Toho si nevšimneš, když máš děti pořád před očima. Teď byl ráno normální 5letý dítě. Tak on byl vždycky dost napřed. No ale teda zase takhle vohodně. Tak Pavlíku, půjdeme se vykoupat a pak hajdy na kotě. Dobrou noc. Dobrou. Jaký má tělo? Na ten věk celkem zachovalý. Prosím tě, běž se tam mrknout, já mám pocit, že ještě nespí. Co to děláš, Pavlíku? Ještě si dávám jedno cigáro před spaním. Ty kouříš? Co blbneš? Skoro 30 let. Dobrý den, nezlobte se, prosím vás, mohla bych vás na chvilinku obtěžovat. My tady děláme takovou malou anketu pro výrobce nealkoholických nápojů. Jo, ale já trochu spěchám. Ne, to bude hned. Pijete nealkoholické nápoje? Ano, Ano. A pijete je spíš dobrovolně nebo z donucení? snad spíš dobrovolně. Dobrovolně. A pijete je spíš dopoledne nebo odpoledne? Jak kdy, někdy dopoledne, někdy odpoledne, No ale kdy spíš? když mám žízeň. Prosím vás pěkně, nemohl byste jít tady se mnou kousíček, tady ty tramvaje dělají hrozný kravál. Ne, opravdu to bude hned, pojďte, jenom na chvilinku. Teda vás nic nepřejde. To jste hrozně hodnej, že si takový čas tady trávíte. Jsem tam, opravdu. A máte žízeň spíš dopoledne nebo odpoledne? Tak spíš dopoledne, taky záleží na tom, co mám k obědu. Aha. A posuzujete nápoje taky podle jejich barvy? Ani ne. Nezlobte se, já budu muset jít, já mám odpolední. Ne, to už bude hned. Ještě pár otázek. Je nějaká barva, která by vás od nápoje vyloženě odpudila? Trochu hnědá. A naopak přitahovala? Ne, to opravdu ne. Ne. A má na vaše rozhodování vliv tvar lahve? Taky moc ne. Ne, ježiš, ale začíná pršet. Prosím vás, už jsme skoro u konce. To by byla škoda to nedodělat, víte, já jsem za to placena. No jo, no tak já vám rozumím, ale já skutečně musím, Ne, ono mi to mokne, mohl byste jít tady se mnou na chvilku do domu, to dopíšeme ty 2 otázečky už jenom. Víte, pro mě je to hrozně důležité, pojďte prosím vás rychle, ono mi to opravdu celý zmokne takhle.
dáváte přednost spíš nápojům s bublinkama nebo bez bublinek? Tak někdy s bublinkama, někdy bez. A škrábou vás někdy bublinky v krku? No, tak někdy jo, někdy ne. Koupil jste si někdy nápoj jen kvůli bublinkám? Pochybuju. Já bych měl do té práce aspoň zavolat. A mohl byste určit pořadí u závěru, jak je máte v oblibě? Mám na mysli špunt, umělohmotnou zátku, kovovou zátku. To je mi celkem jedno. Prosral jsem práci dneska. A máte radši nebozec, otvírák nebo plachovku? Jak kdy? No, já tam měl aspoň zavolat. Vstávej, musíš do práce. Dáš si kávu, čaj, meltu, Nescafé nebo kakao? To je jedno. Tak čaj. Šípkový, gruzínský, černý, v sáčku nebo louhovaný. Dneska máme výročí. Jsme spolu 5, 7 nebo 10 let? Já nevím. 7! No. Co to uteklo? Kup cestou domů kolu, Sprite, nebo džus, nebo tonik, nebo mirindu, nebo Pepsi, nebo Fantu. Zeptáme se našeho zpravodaje Jana, co přinesla dnešní senátní schůze. Dobrý večer, Jane. Co přineslo dnešní zasedání Senátu? Cože? Zajímalo by nás, co je nového v Senátu. Už slyším, ano. Ptáme se, co se dnes projednávalo v Senátu. Promiňte, já jsem tady na chviličku ztratil spojení. Prosím. Mohl bys nám laskavě říci, co dnes řešil Senát? Ano, tak dnešní schůze Senátu byla velice zajímavá, protože nejdřív Vylátal, poslanec vystoupil senátor Látal proti novele zákona, schvaloval Senát celé dopoledne a napadlo rozhodnutí, že se všechno večer. No, děkujeme za zprávu.